možná už jste si někdo všimli, že takováhle knížka vyšla zhruba před 20 lety, v roce vlastně 99 a 2000. Naznali jsme, že něco málo se změnilo a určitě se změnila nějaká skladba vlastně v Třebíči, takže vlastně proto po těch 20 letech vznikla knížka nová. Je tam dočičná, já jsem se dívala.